ty, vypři na jednu stranu. Jo, jak to máte vylézt nahoru? Jak? Ona kuně... A ty tak nějak? Počkej, abych já musím dozadu, ty vogo. Když mám kameru, tak se leze. Ticho tam. Až tu dozadu nebo tu? Tak. Pojďte. Zaberte kluci! Promiň! Zkusit spreja. Děkuji za pomoc. Super! No tak budete mít aspoň nějaký záběr na kameře z jiné perspektivy. Vidím vodu asi nahoře, to zvedněte, ne?